Množství zadržené vody ve Větřkovické nádrži dlouhodobě klesá a že je v poslední době nebývale nízko, neunikne pozornosti žádného návštěvníka. Tomuto tématu se věnujeme v našem zpravodajství pravidelně minimálně po dobu 15 let a vyhlídky na brzké zlepšení stavu nejsou optimistické. Ostatně od vybudování vodního díla v roce 1975 bylo zřejmé, že nejsou k dispozici příliš vydatné přítoky a byla proto vybudována technologie umožňující čerpat do nádrže vodu z řeky Lubiny, ale pouze v případě, když je v ní optimální množství vody. Při maximální hladině v nádrži dosahuje zatopená plocha přes 19 hektarů a nádrž pojme přes 1 000 000 metrů krychlových vody. V současné době je stav vody téměř na poloviční hodnotě. Hlavním účelem od vzniku díla je akumulace vody pro areál Tatra Trucks. V případě potřeby využívá automobilka také vodu z Lubiny, za kterou však musí platit správci z povodí Odry. Dočerpání nádrže by vyšlo podnik na více než 500 000 korun a téměř 1 000 000 korun dosahují i náklady na provoz technologie s tím spojené. Dlouhodobě se přehrada může pyšnit relativně čistou vodou, což ukazují pravidelné hygienické kontroly. Pokud by ovšem do nádrže byla ve velkém objemu dočerpána voda z Lubiny, která je zatížena podstatně větším znečištěním, mohlo by docházet k rychlejšímu množení škodlivých mikroorganismů a k snižování kvality vody ke koupání. Tatra Trucks jako vlastník vodní nádrže může hospodařit s přehradou tak, jak potřebuje a v souladu s manipulačním řádem, který schvaluje krajský úřad. Volnější manipulační řád začal platit těsně před loňskými Vánocemi a provozovatel může s hladinou nakládat libovolně až na úroveň minimálního nadržení. Místo je oblíbenou rekreační lokalitou a i když to není jeho hlavní účel, mají správci snahu vodu v přehradě zadržet. Například do svěceného potoka pod přehradou od konce března minulého roku musí odtékat minimálně 3,5 litru vody za vteřinu namísto původních nejméně 10 litrů. V minulém roce investovala Tatra za přispění krajské dotace i do nového zázemí. Využití pro rekreační účely podporuje vedení Kopřivnické radnice, které vede s Tatrou dlouhodobý dialog. Rekreační sezona na Větřkovické přehradě se rychle blíží a proto jsme svolali už na příští týden takzvanou koordinační schůzku s Tatrou, s rybáři a s provozovatelem bufetu, abychom naplánovali, jak dál. Na tomto jednání projednáme úklid odpadku, sečení trávy a mnoho dalších věcí. Město Kopřivnice pravidelně poskytuje dotaci rybářům, ze které částečně tyto činnosti hradí. Samozřejmě bude i debata o stále klesající hladině vody, což nás velmi mrzí. Vody je nedostatek všude okolo nás a projevuje se to i na přehradě. Na toto téma jsme se sešli už i s generálním ředitelem Tatry, panem Lazarem, který nám podal informace ohledně kroků, které činí Tatra pro zachování či zmírnění klesání téhle hladiny vody. Tatra dle jeho slov zainvestovala utěsnění potrubí a dále v současné době probíhá hydrogeologický průzkum ohledně přítoků, které napájejí toto přehradu. Já rád přehradu se svou rodinou navštěvuji a pevně věřím, že i letos proběhne rekreační sezona pro všechny a snad budeme moct být i bez roušek. Stavem přehrady i její naplněností se podle slov pana Jurkoviče vedení firmy intenzivně zabývá. Vnímá to také jako problém a snaží se hledat vhodná řešení. Kromě několika milionové investice, která by měla zabránit zbytečnému mizení vody akumulované v přehradě, pracuje automobilka ve spolupráci s Vysokou školou báňskou na hydrogeologickém průzkumu, na jehož základě se pokusí o obnovení přítoku v podobě svěceného potoka do přehrady a jedná i s vodohospodáři o svedení přepadů z okolních vodojemů do přehrady. Aktuální informace plánují zástupci Tatry předat na setkání s radnicí příští týden a po vyhodnocení sdělí více informací i veřejnosti.